Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa na mém kanále. Zase tu máme něco o zvířatech a nějaké ty informace o nich. A dneska jsem si vybral takové zajímavé zvířátko, Agamu Línsovou, která je velmi zajímavá tím, jak má ten svůj zajímavý límec. Že jsem to už někde viděl. Agama Línsová, neboli Chlamydosaurus kingi, se vyskytuje na Nové Guineji a na severu Austrálie. Dorůstá délky 60 až 90 cm a váží až 500 gramů. A jeho límec má v průměru asi 26 cm. Co se týče jeho jídelníčku, tak se živí housenkama, cikádama, mravencema, termitama a tak podobně. A v tomhle videu už o jejím límci samozřejmě řeč byla. A ona co vlastně používá? Ten límec, ta agama používá většinou k obraně, protože když na ní někdo útočí a ona roztáhne svůj krásný límec, tak působí, že je větší. Ale většinou to končí tak, že zdrhne na stromy. No, ale jinak ještě takovej druhý účel. Samci vábí samečky, že roztáhnou ten límec a tančej před nima. No a když potom už je po kopulaci, tak samička naklade 8 až 23 vajec a inkubace trvá plus minus 3 měsíce. A jsme na konci videa, dámy a pánové. Bylo mi velkou ctí, abych vám představil tohoto krásného živočicha. A snad se uvidíme u dalšího videa. Tak, čau čau.